Já už vám v tuto chvíli představím naše tři hosty, kterými je Michal Mička, investor a podnikatel, zakladatel FinFinu, akcionář DRFG a vytrvalý sportovec. Dále je to... Dále je to potom Stanislav Gálík, zakladatel Galardu, ředitel Uniferu, který vyučuje na Masarykově univerzitě a byl zařazen do ankety Forbes 30 po 30. A pak je to Ondřej Záruba, který je ředitelem Consens Capital, investiční analytik, expert na corporate finance a milovník umění. Tito pánové vám přednesou svoje přednášky, které budou mít každá 15 minut. Já vás poprosím jenom, abyste jim otázky kladli až potom úplně na konci, aby jsme je nějakým způsobem nepřerušovali. Já už asi teďkon vám poděkuju za to, že vás přišlo tolik a předám slovo tady Stanovi. Jo, já asi začněm. Super, potom tento mikrofon budeš mít k dispozici asi ty. Tak, a můžeme začít. My jsme totiž to takto sa bavili s kolegami a bavil som sa práve že aj s chalanmi z vašej študentskej organizácie o tom, že ako dobre viete, že tá škola nie je vždycky úplne ako najpraktickejšia a že sa častokrát možno učíte veci, ktoré možno ani nevyužijete. A ja sám, keď som začínal podnikať, tak som si vlastne hovoril, že to je škoda, že nemám vyštudovanú ekonomku, že určite by to bolo všetko veľa jednoduchšie a ľahšie. No. A veľmi rýchlo som vlastne prišiel na to, že možno to štúdium mi ani až tak nechýbalo, že to, čo fakt zohráva tú kľúčovú rolu, sú tie skúsenosti. A tak sme sa vlastne s kolegami raz cez deň bavili a hovoríme si, že aha, že tak každému z nás sa už niečo podarilo a hovorili sme si, že by sme vám vlastne chceli dať tie skutočne akoby, povedzme, ja som to nazval, že súčasné relevantné informácie. Totiž to ono je to vlastne tak, že ja som vlastne premýšľal nad tým, že hrozne veľa ľudí, od ktorých som sa učil, tak naberali skúsenosti alebo väčšinu svojich tých akože zaujímavých skúseností majú v dobe, ktorá je úplne iná s touto dobou. Takže pokiaľ to niekomu išlo, ja neviem, v 90-kách alebo v predkrizovom období, tak možno neplatia tie isté pravidlá aj dnes. Na druhej strane vlastne všetci traja nejakým spôsobom fungujeme veľmi aktívne, ja neviem, napríklad posledných 5, 6, 7, no, keď pomaly to už bude možno skoro 10 rokov, ale že fakt tie skúsenosti vlastne získavame v tejto dobe, ktorú ja teda považujem za veľmi turbulentnú a špecifickú, a tak sme si vlastne povedali, že vám povieme veci, ktoré sa nám ukazujú, že fungujú dnes. No. A zároveň sme si hovorili, že nie sme úplne ako zábavné typy, takže ako uvidíme, ako koľko vás na tú prednášku príde. A potom, keď sme chalani zvolili ten názov prednášky, ktorý zvolili, a tam som samozrejme chcel povedať, že nikto z nás ako fucking rich není. Hej. My sme iba rich. Jo. Takže ja by som možno poprosil Michala, aby začal. A ja som mu teraz slúbil, že budem tak dobrý, že mu pustím tú jeho prezentáciu. A snad to zvládnem. Myslím si, že to zvládnem. Tak určitě. Tak jo. Určitě. Tak pojď. Pěkný podvečer. Ještě jednou moje jméno je Michal Mička. Já děkuju Standovi za krásný úvod. Sám bych to určitě neřekl líp. Mojí rolí během dnešních 15 minut je vám dát 7 rád, který vám mají pomoct vlastně nejenom v tom, jak je to napsané 7 rad pro začínající investory, ale vlastně i pro váš další rozvoj a vlastně v tom vašem biznise. Protože já říkám, že v podstatě investorem se můžete stát postupně, že nic není zaráz, že je potřeba si projít jak třeba zaměstnáním přes podnikání až k tomu investování. Tak jak v podstatě to bylo i u mě. Takže protože mám omezený čas, tak začnu první radou a tou je... Získávejte zkušenosti a učte se od úspěšných lidí. Já to budu popisovat na svých 7 osobních příbězích, které se mi staly v průběhu mé 10leté praxe.
Vlastně v roce 2005 jsem začínal jsem pracovat v pojišťovně v obchodě. A vlastně, když jsem si pokládal otázku, nebo řekněme, bylo mě 17 let, táhlo mě na 18 a pokládal jsem si otázku, co budu dělat mimo to, že studuju, tak jsem vlastně přišel za mamkou, která byla úspěšná a ta mi vlastně řekla, hele Míšo, tak vyzkoušej dělat obchod, třeba proto budeš mít dispozice jako já a tvůj otec. Já jsem to vyzkoušel a protože oni v tom byli úspěšní a vlastně věděli přesně, co mají dělat pro to, abych i já byl úspěšný, tak mi to řekli a protože jsem to dělal, tak vlastně nakonec to dopadlo relativně dobře. Dneska jsem v investiční skupině, ty kroky byly postupné, dostanu se k tomu ještě v průběhu, takže určitě, pokud vy byste měli udělat v tuhletu chvíli jeden akční krok, který vyplývá z téhletý rady, tak bych vám doporučoval, abyste se zamysleli nad tím, kdo ve vašem okolí je úspěšný, koho považujete za úspěšného, kdo dělá v oblasti nebo v lokalitě, která je vám blízká a s tím člověkem se snažili spolupracovat. Udělali jste maximum pro to, aby ten člověk vám věnoval čas a energii. Protože pokud se budete inspirovat těmi, kteří už to dokázali, tak ta pravděpodobnost toho, že uspějete, je významně vyšší. Jak to souvisí s investicemi u toho investování? Pokud se podívám na nějakého třeba úspěšného portfolio manažera, investora, tak on ví, čím se musel projít pro to, aby se stal úspěšným a proto je schopen mi dát nějaké doporučení, kterých, když se budu držet, tak tu svoji pravděpodobnost významným způsobem zvyšuji. Takže to je první rada, kterou bych potrhl, která si myslím, že je velmi důležitá a může vám pomoct v tom, abyste se do budoucna nestratili. Druhá věc, kterou jistě mnozí z vás znáte po té teoretické rovině, určitě si ji učíte na ekonomické škole, je takzvaný magický trojúhelník, kde já říkám, že je důležitý si uvědomovat, že čím víc peněz chci vydělat, tím větší riziko musím podstoupit. A pokud vám někdy někdo tvrdil, že tomu tak není, tak vám neříkal pravdu. Takže držte se toho. Mně se párkrát stalo během těch 10 let, co dělám vlastně v investování a co dělám ve financích, že jsem se nechal přemluvit někým, kdo mi tvrdil, že se dá jednoduše zbohatnout, že se dá investovat s tím, že jsem schopen za půl roku, za rok vydělat obrovský peníze, ale samozřejmě je to s obrovským rizikem a to je důležité mít na paměti. Konkrétně jeden příklad, já mám kamaráda a vlastně investora, který se mnou investoval nějaký peníze, bylo to v jednotkách milionů korun, nebo se mnou, ono to nebylo se mnou, ale vlastně předtím, když jsme se seznámili, tak udělal tu investici a pak jsme se spolu o tom bavili a on mi říká, hele, mě chodí měsíčně 2% úroku a mám to garantovaný, je to garantovaná investice. Co na to říkáš? Já říkám, no tak musí to být asi dost rizikový. On říká, ne, to není rizikový, to je novozelandská banka a já o ty peníze přijít nemůžu, to je pojištěný. No a asi o 2 roky později se dozvěděl, že ty peníze, které chtěl vybrat, že vybrat nemůže a že přichází o 100% svých peněz. Takže nevěřte tomu, že se dá zbohatnout a že se dá vydělávat kontinuálně a dlouhodobě bez toho, že byste podstupovali riziko. Tak, třetí rada je investujte do reálných projektů a do kvalitních lidí. Já bych tady podtrhl osobní zkušenost vlastně se Standou, kdy jedna vlastně z mých, ne prvních investic, ale byla to už jedna z dalších investic, byla investic vlastně do botu Louk, který jsme začali vlastně společně, nebo Standa je začal v Galardu prodávat tady v Brně. A vlastně je důležitý si položit 3 otázky. Je důležitý si položit otázku, co mám rád, co dělám, jaký obory mě zajímají, o co se zajímám, co dělám ve svém volném čase. Pak je důležitý si položit otázku, kolik mám zdrojů na to, abych mohl investovat. A pak je důležitý si uvědomit, i s jakými lidmi ten biznis mám dělat. Takže jestli to je vlastně i užitečný nejenom pro mě, jenom jestli já na tom chci krátkodobě vydělat, ale jestli tím třeba prospívám nějak tomu okolí. Takže když se budu bavit o těch botech zrovna, tak to bylo něco, co jsem měl rád, protože mě zajímala móda, snažil jsem se vždycky dobře oblíkat a vlastně tím, že jsem cestoval a byl jsem třeba v Anglii a viděl jsem, jak tam to funguje, jak tam lidé chodí oblíkaní a přišel jsem vlastně na boty Louk, pak jsem je viděl v Praze, že se prodávají, tak jsem si položil otázku, proč by se neměli prodávat v Brně. A protože jsem se znal se Standou, který měl kryčovství a boty tam neměl, tak mu říkám, ale co kdybys tady měl boty? On ze začátku to neřešil a po nějaký době, asi po půl roce nebo po roce, se na mě obrátil s tím, že hele Michale, já bych rád ty boty tady nakonec měl.
jsi schopen mi to zainvestovat, jsi schopen mi na to poskytnout peníze. Konkrétně se jednalo se o 300 tisíc korun na 150 párů bot a já říkám OK, tak to asi nějak dohromady dám, tak jsem investoval 300 tisíc korun. A protože jsme věděli, že v Brně ta konkurence není a že v podstatě kdo si chce koupit kvalitní boty za nějakou rozumnou cenu, tak je tady nepořídí, tak to je uspělo a ty boty se relativně rychle prodaly. V podstatě do roka jsem vydělal jednou tolik, kolik jsem do této investice vložil. Takže byl to reálný projekt, splňoval ta kritéria, ta tři kritéria, která jsem zmínil a dělal jsem to vlastně s kvalitním člověkem, který mu fungoval biznis a který měl zajímavou klientskou základnu. Jinak, jak říkal Standa, důvody, protože vznikne tato přednáška, tak jedním z důvodů právě bylo to, aby si tady udělal ještě lepší PR, že jo, Stando? A proto si vzal se mě a já jsem musel říct vlastně, jak je dobrý, takže... takže tohle si myslím, že je důležitý. Ještě bych potrhl jednu věc. Když se podíváte na ty nejúspěšnější lidi, a v tom v prvním slajdu to byl Warren Buffett, kterého jste jistě poznali, tak to byly lidi, kteří začínali v tom, že investovali do jednoho oboru, do jedné oblasti, do podnikání. Nebylo to, že vzali 100 000 korun a investovali to na burze a chtěli zbohatnout. Prostě dělali v něčem, čemu opravdu rozuměli a bylo to podnikání. Nebylo to investování v tom slova smyslu, že vám teďka budu doporučovat, investujte do akcí této společnosti nebo akcí této společnosti, ale bylo to něco, v čem se realizovali, díky tomu ty peníze vydělali a pak už se stali těmi investory. To znamená, že šli od toho kvadrantu toho podnikatele k tomu investorovi. Čtvrtý doporučení a čtvrtá rada, i vyplývající zase z mý praxe, je lokalita. Já když jsem v roce 2005 začínal dělat obchod ve financích, tak vlastně tak jsem mohl udělat to, že jsem si řekl, jsem ze Žďáru nad Sázavou z Vysočiny, tady nejsou bohatí lidi, tady vlastně jim jakoby nemám co investovat. A třeba jsem mohl chtít jít do Brna, nebo do Prahy, nebo do Ameriky, nebo do Anglie. Ale ta pravděpodobnost úspěchu by se významným způsobem snížila, a to proto, že bych neznal tu lokalitu, že bych nevěděl, jak ty lidi tam přemýšlí, jaká je ta mentalita, jak tam funguje právo, jak tam funguje účetnictví. Takže jsem udělal dobře, tehdy jsem to ještě nevěděl, tehdy jsem nad tím takhle nepřemýšlel, tehdy mi přišlo automaticky, že bydlím ve Žďáře, tak začnu dělat biznis ve Žďáře. Ale dneska, když to zpětně hodnotím, tak to byl dobrý krok, protože jsem vlastně věděl, jak ty lidi přemýšlí, jaký mají potřeby, měl jsem tam už nějaký kontakty, od kterých jsem se mohl odpíchnout a to mi vlastně pomohlo potom proto být úspěšný a posouvat se do větších měst, jako je třeba Brno, jako je Praha a jako jsou další města po celé České republice. Takže určitě, pokud budete chtít do něčeho investovat anebo začít v něčem podnikat, tak se snažte nechodit moc daleko od toho místa, který dobře znáte. Je to stejné, jako když si vezmete pravděpodobnost toho, že sjezdař, jako člověk, který sportuje, jezdí na lyžích, by měl vyhrát závod na sjezdovce, kterou v životě nesjížděl. Ta pravděpodobnost je významně menší než na sjezdovce, kde vyrůstal a kterou sjel milionkrát. Takže úplně stejně je to i v podnikání, když to někde znáte, pravděpodobnost, protože uspějete, je významně vyšší. A ten obor, zase je to něco, já se vrátím zpátky k tomu bodu, jsem říkal, že je důležitý, aby to bylo něco, co máte rádi, co víte, že vás bude naplňovat, v čem se dokážete vzhlídnout a čemu chcete perfektně rozumět. Dostanu se potom k dalším bodům, které na to navazují, ale určitě je dobrý zvážit, položit si otázku, zase říkám jeden z akčních kroků po této přednášce, položte si otázku, co vás zajímá a dejte si na papír 5 bodů, 5 aktivit, které nejčastěji ve svém volném čase děláte a na základě toho si potom řekněte, v čem byste chtěli pracovat, protože ten volný čas a pracovní čas by se měl prolínat. Nemělo by to být tak, že mám pracovní čas a volný čas a rozděluju to, ale prostě žiju nějakým životním stylem a ten by měl korespondovat, ten by měl být pořád stejný. Takže určitě důležitý i obor. Nerozptylujte svoji pozornost a buďte disciplinovaní. Zase, když to vezmu na konkrétní příklad svůj, já jsem si v roce 2011, to znamená biznis jsem dělal 6 let, už jsem nějaké věci, nějaké principy pochopil, tak jsem si vlastně uvědomil, že chci být nejlepší v jedné oblasti. A to je investování, to jsou investice. Že ze začátku chci získat nějaké zkušenosti, chci se něco naučit, chci začít někomu radit, kam má peníze investovat a třeba postupem času sám být investorem a investovat. A díky tomu, že jsem si tohleto uvědomil a vlastně svoji
to byla tehdy finančně, nebo pořád stále to je finančně poradenská firma, ale dneska v podstatě ze 70% dělá investice, tak to bylo právě díky tomu, že jsem si řekl, že to je oblast, která mě zajímá, a protože jsem si stanovil cíle, které chci dosáhnout s tou firmou a kroky, které k ním povedou, tak jsem vlastně toho dosáhl. A navazuju na tu disciplínu, kde je opravdu důležitý si dát ty kroky klidně, co dělám každý den, co dělám každou hodinu, co dělám každou minutu, když to přeženu, a ty kroky dodržovat. Pokud je budu dodržovat, tak je ta pravděpodobnost toho, že budu úspěšný, se mi významným způsobem bude zvyšovat. Takže buďte disciplinovaní a zaměřujte se vždycky na jednu aktivitu. Nerozptylujte svoji pozornost. Mnohokrát během své desetileté praxe jsem tu pozornost rozptyloval, pokaždý jsem si to naštěstí uvědomil a vrátil jsem se zpátky na tu cestu. Takže je důležitý vědět, po jaký cestě mám jet a dělat krok po kroku tak, aby se mi podařilo, co chci, aby se mi podařilo. Šestá rada, která mi hodně pomohla, zase tady udělám trošku PR standovi, tak já když jsem přišel 2 roky zpátky do Brna, tak jsem tady neznal v podstatě nikoho. Předtím jsem celou dobu fungoval na Vysočině. A vlastně se Standou jsem se potkal na nějaký klientský zkušce, kdy jeden z mých obchodníků se snažil mu doporučovat, kam má investovat peníze. A vlastně jsme si sedli tak dobře, že jsme se začali vídávat poměrně pravidelně 1-2x do týdne a poznávat se. Budovali jsme ten vztah. Budovali jsme ho, protože jsme... Ano? Dobře. Budovali jsme ho, protože jsme cítili, že si vzájemně můžeme být prospěšní, že si můžeme pomáhat, takže... To je super, já jsem se hlásil na Barcamp, tam jsem tu přednášku nazval Přiznání. Já hovoril jsem, tak tam přišel kolega Kamil Pavlíček a hovorí mi, že to je super, že mohl by si čem lidi nalákat na to, že pověš, že či jsi, alebo nie jsi gay. No. Takže já samozřejmě tuto tému nechám ještě stále otvorenou na to, abyste stále chodili na tě moje přednášky a dúfali, že raz se to dozvětě. Já to asi nebudu komentovat, no. OK. Obecně, prostě snažte si říct, zase vrátím se zpátky k tomu, co chcete dělat, s kým to chcete dělat, přemýšlejte nad tím, s kým se chcete potkávat. Vaš slova, prosím tě. Zamyslete se třeba nad tím, s jakými lidmi se potkáváte každý den. 5 lidí, se kterými trávíte nejvíc volného času. A položte si otázku, jestli to jsou lidi, kteří vás třeba mají kam posunout, jestli vám mají co dát a jestli to jsou lidi, kteří jsou jakoby blízký tomu, jak vy přemýšlíte. Protože se moje zkušenost je taková, že spousta lidí tráví v uvozovkách neefektivně čas tím, že je s nesprávnými lidmi. A ty lidi si vzájemně nemají co dát, nemůžou si být prospěšní. Takže a s těma lidma, kteří jsou prospěšní, kteří vás můžou někam posunout, s těma si budujte ten vztah, protože společně to určitě dokážete víc, než když to každý budete dělat individuálně. Takže budujte vztahy. A poslední rada, protože za chvilku mi vyprší i prostor, tak je nesnažte se, nebo nechtějte být rychle bohatý. To je dlouhá cesta. Jak rychle nabil, tak rychle pozbyl. Prostě chtít, tak jako dneska chtějí někteří obchodníci, vydělávat miliony nebo statisíce, nebo já nevím, za krátkou dobu. Ano, může se to stát, je to pravděpodobný, ale není to dlouhodobá cesta. Tomu člověku neroste, jeho cena na trhu práce nezrůstá, on si nebuduje aktiva, on si nebuduje stabilní biznis. To znamená, chtějte to dělat krok po kroku a opravdu stanovujte si i dlouhodobé cíle, střednědobé cíle i krátkodobé cíle. A když budete říkat alespoň, nebo dělat to, co alespoň část toho, co jsem řekl, tak si myslím, že je pravděpodobnost, že budete úspěšně investovat. A to investování, já nevnímám, ještě jednou nevnímám to jako investuju na burze, ale investuju, to znamená dávám do něčeho energii, dávám energii do těch mezilidských stavů, dávám energii do toho, co dělám, dávám energii do toho, co říkám a jak to říkám. Takže investujte do správných věcí, nesnažte se rychle zbohatnout. Já bych se vrátil vlastně, to byl poslední bod, vrátím se k tomu prvnímu, a to je získávejte zkušenosti od těch, kteří už je mají a kteří třeba jsou úspěšní. S některými z vás jsem se už bavil o možnosti toho, že začínáme vlastně obchodní akademii zaměřenou na investování, na investice, prostě pro lidi, kteří chtějí o investování vědět víc informací. V podstatě ji spouštíme od začátku června,
Takže každý z vás, kdo má zájem se dozvědět víc o tom, co děláme jako investiční skupina DRFG, a nemyslím jenom obchodníky, ale myslím i lidi, který zajímá analytika, právníky a tak dále, tak máte tu možnost a napište nám na kariera@drfg.cz. Takže tím bych to zakončil. Já vám děkuju za pozornost a předávám slovo kolegovi Ondřeji Zárubovi. Děkuju. Tak já nevím, jestli mě slyšíte, zřejmě ano, já se trošku slyším. Jenom poprosím Michala, jestli by mi vrátil klikátko, které budu teďka potřebovat. Jo. Tak mě oslovil Standa s tím, abych zde promluvil na téma, jak přemýšlejí investiční skupiny. Na poslední chvíli se nepodařilo sehnat nikoho lepšího, než jsem já, takže bohužel. Asi by byli lepší jiní pánové. Pojďme si říct, co jsou vůbec jako investiční skupiny, jaké jsou jejich nejčastější aktivity. Když to vezmu postupně, jenom to rychle projedeme, jsme tady na univerzitní půdě, myslím si, že představovat startupy nebo vysvětlovat, co jsou to startupy, považuji za zbytečnost. Většina z vás, nebo podle mého názoru úplně všichni to víte, takže tento bod přeskočím. Venture investování, jenom zkusím trošku popsat, jak vnímám venture investování já. Venture investování je mladá firma, která už má nějaké zákazníky, už má nějaké tržby, už nějakou aktivitu podnikatelskou má, ale zatím zdaleka nedosahuje vlastně nějakého svého potenciálu, a proto vlastně je potřeba, aby byla podpořena nějakým kapitálem, který tuto činnost nakopne, rozjede a stane se z toho nějaká jako už fungující firma. Samozřejmě akvizice těchto fungujících firm je taky jedna z činností investičních skupin, často zejména při nějaké generační výměně, nebo určitě jste se setkali s pojmy jako management buyout, to znamená, že jedna investiční skupina se vyměňuje za druhou investiční skupinu za účasti nějakého stávajícího managementu. SPV projekty, zase si myslím pojem, který většina z vás, zejména těch, kteří studujete na této univerzitě, budete znát. SPV, Single Purpose Vehicle, to znamená jednoúčelová firma, zpravidla nemovitosti, energetika a podobné oblasti. Když chcete zafinancovat v bance, tak banka vám dá podmínku, že jedna firma rovná se jeden projekt a není možný, aby ta firma měla více aktivit než jeden projekt, takže tomu se říká SPV projekt. To je v podstatě firma, o které se předem ví, že jednoho dne zanikne a má nějakou omezenou dobu životnosti. Akvizice a fúze, ať už akvizice ve smyslu, že koupíte svého konkurenta, vy můžete koupit i nějakou firmu, která přináší nějaký synergický efekt ve smyslu, že součástí toho potravinového řetězce v tom vašem biznisu, jak říká náš ministr financí, od vidlí po vidličku, takže to je v podstatě tenhle ten princip, který v podstatě se aplikuje. Operace na kapitálových trzích, to je vesměs jako doplňková záležitost pro většinu investičních skupin, protože to si pak řekneme, proč to úplně nezapadá. Ten hlavní důvod je, že to nemáte úplně pod kontrolou. Spekulace zase spíše doplňková záležitost v investičních skupinách a v podstatě tím jsme výčet aktivit skončili. Já jsem si asi jako nejvhodnější by byli tihleti dva pánové na tuhletu přednášku, protože si myslím, že jsou v tom jako velice úspěšní. Jedním z nich je 84-letý guru investování Warren Buffett, který tvrdí, že investici musí umět řídit i idiot, protože dřív nebo později se to stane. To je ten konzervativní pohled na investování. Naopak ten úplně v tom protipolu toho uvažování Warrena Buffetta je další úspěšný investor, těžko říct, která cesta je ta správná. Richard Branson zase říká, běžte do toho, je úplně jedno, že nevíte prostě, jako, jak to udělat, ale hlavně nesmíte přijít o skvělou příležitost. Jo? Takže obom dvou těm pánům se to jako daří, jako zhodnocovat ten kapitál, to určitě ano. Warren je asi nejúspěšnější investor všech dob. Branson je, tuším, asi
třetí nejbohatší člověk ve Velké Británii, takže bychom ho asi taky těžko mohli jako označit za neúspěšného. Řekl bych, že rozdíl mezi nimi je v tom, že ten Branson si to možná trošku víc užívá, tu práci. Ale jinak jako asi obě dvě cesty jsou správně. Je to charakteristický tím, co dělají, že jo? Warren Buffett, prostě finanční výkazy, přesto nejede vlak, čistý zisk minimálně 75 milionů dolarů, jinak do toho nedám ani cent, že jo? Jo? A Branson říká, cože, na Mars poletíme, tak to je super, to určitě jednoho dne bude k užitku. Takže, ale obě dvě cesty jsou jako asi správně. Mimochodem, koho by zajímalo trošku detailnější, co dělá Warren Buffett, tak to najde na stránkách hamstance.cz, kde je detailně popsané jeho investiční portfolio a aktivity, takže nebudu to tady rozvádět víc. Přiznám si, že jsem Buffettovec, ne Bransonovec, takže o Bransonovi tam není nic. Základní principy uvažování v investičních skupinách obecně. Malá nebo velká investice, ten proces je stále stejný, takže v podstatě nemá smysl se zabývat jako nesmyslně velkým množstvím investičních příležitostí, protože všechny ty věci, co se musí udělat při investování, prostě zaberou stejně času, ať už prostě investujete milion korun, nebo 10 milionů, nebo 100 milionů. Takže vždycky je dobrý, aby to množství těch investic odpovídalo jako... aby bylo třeba, nevím, nějaké nižší dvouciferné číslo, existují nějaké studie, ale to vy víte daleko lépe než já, protože se to tady učíte, že diverzifikace přestává fungovat od nějakého počtu, já nevím, asi 20 pozic v portfoliu, nebo že pak už je tam jakoby záporný efekt té diverzifikace, tak v podstatě to je jinými slovy to samé. Kontrola nad investicí, investiční skupiny logicky chtějí mít možnost ovlivnit to, co se v té firmě děje. Je nezajímá prostě čekat na to, co ta firma zveřejní za výsledky. Oni ideálně chtějí tu firmu řídit, ovládat, mluvit do toho, co dělá, nějakým způsobem jí pomáhat v tom jejím biznise. Další princip je samozřejmě to, co říkal Michal. Jako, mě by třeba strašně bavilo investovat do biotechnologií nebo do vývoje nových léků. Bohužel s chemie mi to nikdy, hlavně ta organická chemie mi nikdy nešla, takže kdybych se do toho pustil, tak... počítám, že bych skončil s to, abych začal. Jo? Takže to je přesně to, co je potřeba. A každá investiční skupina si definuje ty oblasti, kterým rozumí, ve kterých má nějaký personální kapitál, který je schopný posoudit, jestli ta investiční příležitost má hlavu a patu, nebo nemá. Rozložení mezi více oborů je to logické, protože kdyby to nerozložilo, ta firma mezi více oborů, ta investiční skupina, tak se nejedná o investiční skupinu, že jo? Pak už bychom se bavili prostě o obyčejné firmě, která prostě podniká v nějakém odvětví. Takže investiční skupina je pouze investiční skupinou, pokud je rozkročena do několika oblastí, jo? Takže v tom je právě ta charakteristika toho uvažování. No a cena kapitálu odpovídá investičním aktivitám, když prostě si půjdu půjčit teďka peníze za 45% ročně, tak tím, že je uložím do státních dluhopisů třeba Švýcarska, které aktuálně mají záporný výnos, to nebude nejmoudřejší rozhodnutí, takže je potřeba prostě vždycky to dát to do nějaké prostě konfrontace s tou cenou toho kapitálu. Mimochodem nejdražší kapitál je ten vlastní. Podle čeho se hodnotí projekty, máte definovanou nějakou strategii, takže první, co uděláte, je, že zjistíte, jestli to prostě zapadá do té strategie. Pak samozřejmě čísla, kvalita zpracování čísel. Čísla můžou být dobrá na první pohled, ale když se pak podíváte, co je za nima, třeba hovořím třeba o kvalitě zpracování business plánu nebo o kvalitě provedeného nějakého ekonomického due diligence, tak to, když je špatně uděláno, tak ty čísla jsou v podstatě nedůvěryhodná. Důležitý je, kdo projekt předkládá, protože můžete mít superový business plán, můžete mít skvěle všechno nachystaný, skvělý nápad, ale manažer bude idiot a v podstatě všechno dobrý na tom projektu zabije, třeba tím, že nebude pracovat. Jo? To pak všechno, co se prostě naplánovalo, všechno, co se vymyslelo, je úplně k ničemu. Synergický efekt, to je v podstatě věc, která v těch skupinách vzniká, ale na druhou stranu je to ta nejméně podstatná věc, na kterou se hledí, když se do něčeho investuje. Já jsem si tady připravil takový jednoduchý matematický pohled na to, jak se hodnotí investice. Cílem každé investiční příležitosti je v podstatě
je předložit nějaký business plán. A ten business plán může mít třeba 100 stran, 200 stran, 10 stran, 5 stran, to je úplně jedno, ale každý business plán by měl obsahovat tenhle ten graf. A to je v podstatě nějaké cash flow plynoucí z toho projektu. Když se zamyslíte nad tím, které finanční ukazatele a které vlastně nástroje třeba se tady vyučíte a které se v praxi používají, tak ten nejpoužívanější je ukazatel IRR, vnitřní výnosové procento, což se vlastně musí spočítat pro každý projekt. Je to v podstatě jediný způsob, jak se dá spočítat nějaké zhodnocení na, jako v konfrontaci s časem. Takže to je to, co se v praxi používá ve všech investičních skupinách IRR. Samozřejmě se hledí na nějakou návratnost toho projektu, což je jakoby pochopitelné. Koukám, že jsem moc úspěch neměl, takže... Ale tak to se stává, no. Návratnost projektu samozřejmě taky je něco, co prostě, co, na co se hledí. Ale to všechno prostě jenom pouze jako při pohledu teoretickém na ten projekt, že vy do toho musíte promítnout i to, že to má nějakou strukturu financování, že na ten projekt používáte část těch peněz, část jiných peněz. Teďka si tu úvahu zjednodušíme na to, že na to používáte část peněz třeba z banky, já nevím, na 10 let 5%, což je teda velice zjednodušená úvaha, protože v praxi je to daleko složitější. A část těch peněz tam dáte nějaké vlastní zdroje, nějakou equity, dejme tomu, že ten poměr je 70 na 30, jo? Takže musíte konfrontovat to cash flow tak, že vlastně třeba v prvních 10 letech tam máte nějakou dlouhou službu a to cash flow z držby toho projektu jsou vlastně ty zelené sloupce. Jo? To znamená, tím je nějakým způsobem korigováno to cash flow toho projektu. Je logické, že ty projekty se stávají tou cash cow až v momentě, kdy ty úvěry jsou splacený, protože v době, kdy ten projekt vlastně má ten bankovní úvěr, tak tam je takové kritérium DSCR, Debt Service Coverage Ratio, určitě jste se s tím tady ve škole setkali. V podstatě jedná se o nějaký zisk, který generuje ten projekt, nebo nějaké cash flow, co generuje ten projekt v konfrontaci s tou splátkou toho bankovního úvěru nebo s dluhovou službou, když to budu nazývat terminus technicus, tak ty banky mají nějaké kritérium a teprve, když jste nad tím kritériem, tak můžete vlastně považovat ten projekt za reálně financovatelný. Takže pro nás třeba hodnota ukazatele DSCR je naprosto klíčová, protože když vyjde špatně, tak prostě nelze vůbec uvažovat nad tím, že by se ten projekt dal jako realizovat. To znamená, když to konfrontuji i s tou počáteční investicí, tak v ten moment, že jsem do toho zapojil ten bankovní úvěr, že tam je ta finanční páka, tak jsem se z nějakých 12, nebo kolik jsme tam měli, dostali na nějakých 15% výnosnosti vlastně vyjádřené ročně tím ukazatelem IRR. Investiční skupiny mají zpravidla nějaké požadavky na ten minimální výnos. Ty požadavky jsou většinou násobně větší než je cena kapitálu, protože za A chtějí vydělat nějaké peníze a za B počítají s tím, že ne všechny projekty, vlastně, které budou dělat, že se podaří jako úspěšně realizovat. Proto vlastně tam musí být nějaký polštář, který, když vás třeba vlastní zdroje stojí, já nevím, 10%, tak musíte počítat s tím, že chcete minimálně 20%, protože se taky může stát, že třeba jeden projekt z 10, tohle je konkrétně třeba projekt z oblasti energetiky, jo, reálný projekt, u kterého vlastně počítal čísla Comsens Capital a do kterého investovalo peníze investiční skupina DRFG, tak DRFG vlastně tady měl požadavek zhodnocení 20% na tu equity, která do toho projektu šla, protože ta equity vložená do tohohle projektu stála 10% ročně. Jinými slovy, čistá současná hodnota tady vyšla záporná při této kalkulaci, takže otázka zní, proč jsme do toho investovali, že jo, když to vyšlo blbě. Že jo. Tak je to proto, že my modelujeme ten projekt s nějakým exitem, to znamená, že po 4 letech vlastně držby toho projektu, kde to generuje nějaké cash flow, to plánujeme prodat za 10% roční výnos pro nějakého dalšího investora, který je ořád konzervativnější než my, protože bude už investovat do projektu, který dávno existuje, dávno vydělává peníze, to znamená, ponese daleko menší riziko. A ten za ten projekt zaplatí nějakou částku, v tomto konkrétním případě 65 milionů. A když se k tomu přičte vlastně to cash flow z té držby,
a spočítá se vlastně to zhodnocení toho kapitálu, tak už ten moment jsme na 34,9. Jo? Tož už nás při té čisté současné hodnotě dostává nad nulu, při tom diskontování 20% ročně, takže to je jako, to je dobrý projekt. Nicméně, vypadá to jednoduše, ale je zatím strašně hodně práce a to strašně hodně práce spočívá v tomhleto. Nejprve přijde nějaká investiční příležitost a vy tu investiční příležitost musíte nějakým způsobem odfiltrovat. Odfiltrujete kvalitu zpracování, odfiltrujete soulad se strategií a odfiltrujete v podstatě, jestli to jsou nějaké požadavky na to, na to zhodnocení. Že jo? A taky tu osobu, co to předkládá. Pak nastupují ekonomové, kteří prověřují ty čísla, vlastně si to dává hlavu a patu, začne se počítat, začne se kontrolovat business plán, případně se udělá nový business plán, vyžádají se nějaké informace, udělá se nějaký průzkum trhu nebo něco, z čeho se dá vycházet, co podpoří hodnověrnost těch čísel. Pakliže ty čísla jsou v pořádku, tak se zahájí nějaké jednání s autorem té investiční příležitosti. Často je to nějaký jiný podnikatel, nebo je to nějaký mladý, nadšený startupový podnikatel, který hledá injekci do svého startupového nebo venturového projektu a začne se s ním jednat o podmínkách, v podstatě koňský handl, kolik mi dáš za to procent, jakou chceš investici, kdy ji chceš a tak dále. Prostě normální obchodní jednání jako v každém jiném oboru. Pakliže se nějakým způsobem dohodnou ty dvě strany, tak to jde na nějaký investiční board, který vlastně řídí tu skupinu. A ten board posoudí vlastně, jestli to nějakým způsobem zapadá do toho, co ta skupina chce dělat a jestli prostě to splňuje nějaké kritéria z hlediska krátkodobé i dlouhodobé strategie. Dejme tomu, že to projde, board řekne, běžte do toho, zabývejte se tím dál. Nastává fáze due diligence, takzvané DDčko, jak říkáme my, a to DDčko je v podstatě trojího ražení, ať už nějaké technické, začnete prověřovat třeba, nevím, tohle je energetický projekt, takže se třeba prověřoval, jestli ten kotel skutečně vyrábí to, co se říká, že má vyrábět a tak dále, takže se najal nějaký technik, nezávislý expert, který to posoudil. Pak samozřejmě nastoupí právníci a ty kontrolují, jestli vlastně všechny ty smlouvy obsahují ty ustanovení, o kterých se vlastně hovořilo, že mají obsahovat, jestli jsou všechna povolení pro tuhle tu činnost pořádku a tak dále, jestli se na něco nezapomnělo. Takže tahle ta činnost a pak se samozřejmě ještě prověří nějaké účetní výkazy a ještě jednou se projdou ty čísla, takže je tam i práce těch ekonomů. Často, v podstatě vždy, nastane situace, že něco z toho, co řekl ten předkladatel, není pravda. Není to tak úplně jako záměr, ale prostě lidi třeba tomu nepřikládali nějakou důležitost a účetní oddělení nebo právní oddělení v tom vidí největší katastrofu na světě a teď je potřeba na to nějakým způsobem reagovat. Takže v praxi je pak potřeba vstoupit do toho jednání znova a skorigovat vlastně ty podmínky, které se nabízejí tomu autorovi toho projektu, za jakých bychom do toho projektu vstoupili. Dejme tomu, že se ty strany dohodnou, dostane se to na board, board řekne, to je báječný, všechno je prostě tak, jak má být, za těchto těch podmínek běžte do toho. Začne se vyrábět nějaká smluvní dokumentace, nějaké projektové řízení, je tam dosazen nějaký člověk z té investiční skupiny, který má na starost ten projekt, aby běžel a v podstatě mají za úkol splnit nějakou seznam nějakých podmínek odkládacích na čerpání té investice. V momentě, kdy jsou ty podmínky splněny, tak do té investice je zainvestováno. Následně ten manažer, ať už manažer té firmy, případně manažer na straně, protože často se stává, že ta investiční skupina má nějakou firmu, třeba konkrétně v případě DRFG je třeba mezičlánek v podobě firmy DRFG Energy, která má za úkol kupovat všechny projekty v oblasti energetice, to znamená, tam je manažer na úrovni toho holdingu, který se stará o tu oblast, ale zároveň ta firma, která je vlastněná, vlastně tím DRFG Energy, což je konkrétně třeba teplárna Šternberg, má svého manažera, to znamená, se musí zodpovídat jak ten manažer vlastně té firmy, té teplárny, tak manažer vlastně té sekce nebo té firmy, která má na starosti tu energetiku. Takže oni chodí reportovat, vysvětlují výsledky, jestli to dělají správně, v souladu s plánem a tak dále. A pak, když to dělají dobře nebo špatně, tak se pak hodnotí jejich práce. Když to dělají dobře, tak se pochválí, řekne se jim, jaký další biznis spolu uděláme, pojďme prostě zainvestovat do něčeho podobného, to je prostě super. Když to udělají blbě, tak se
nějaký první krok je, že se jim třeba lehce vynadá, druhý krok je, že se řekne OK, musíme to prostě jakoby promítnout v nějakém tvém prostě finančním ohodnocení, to, ty tvoje špatné výsledky. No a třetí krok je, že se řekne, zítra už nechoď, jo, a hledá se někdo jiný, kdo ten projekt bude dělat, jo. Takže to jsou prostě přirozené reakce a to je právě to, že máte pod kontrolou tu investici, protože když to jde špatným směrem, vy na to můžete reagovat. Vy můžete zatlačit na toho manažera a říct mu, hele, ty nevyděláváš, takže sníž tady náklady, proč tady máš prostě, já nevím, 10 lidí, když si je napočítal tak, že těch 10 lidí tady potřebuješ na nějaký obrat a ten obrat máš nižší, takže prostě sníž počet lidí z 10 na 8 nebo na 7. Jo, podle toho prostě, jak dalece plní ten plán, se dělá nějaká vlastně korekce toho business plánu, nějaké krizové řízení a takovéhle věci. Takže to je v podstatě reakce na výsledky. No, v momentě, kdy to všechno funguje, tak se inkasuje nějaká dividenda a v ten moment nastupují zase analytici, kteří už koukají, co by z toho zase mohlo jako vypadnout, takže dochází k nějaké ocenění hodnoty vlastně toho podílu a v ten moment, kdy se spočítá nějaké číslo, za který dává smysl jako opustit tu investici, tak se tato informace pustí na ten trh s tím kapitálem a samozřejmě cílem je, aby následně ta investice byla opuštěná, protože investiční skupiny investují, provozují tu investici nějaký čas, ale málo které investiční skupiny mají za úkol prostě vlastnit ty firmy do nekonečna. Zvláště teda v těch oborech, které nejsou úplně klíčové pro její činnost. Takže to je nějaký takový proces. Proč je to takhle barevně úplně všemožně? Není to proto, že bych tady jako chtěl propagovat výtvarné umění, ale je to proto, že každá ta barva reprezentuje v podstatě určitou činnost v té firmě. Takže to znamená takový ty fialový, doufám, že jako to správně identifikuju tu barvu, takový ty fialový, jak je ten filtr, jednání, korekce podmínek, reakce na výsledky, tak to je taková, jako řekněme, strategická manažerská práce ve vedení té společnosti, ale, bo já jsem to řekl špatně, ne strategická, ale to je top management v oblasti operačního řízení, jo, který vlastně reaguje na to, co se každý den děje. Ta taková tmavě modrá, jak je prověření čísel, ekonomické RD, valuace, tak to je práce analytiků tohleto. Pak samozřejmě tam máme nějaké jako účetně právní jako věci, to je třeba to právní RD, investice, inkasování dividendy, jo, a takové ty věci, které jsou jako tou jinou barvou, nějakou tou, nevím, meruňkovou, nebo co to je, tak to je prostě věc, kterou jako může dělat jakýkoliv manažer, ať už třeba jako interní nebo externí podle toho. Takže za mě všechno, já předám slovo Standovi, děkuju za pozornost a pak pokud budete mít nějaké otázky, tak. Fanoušikovia velkých grafů a množstva čísel si určitě přišli na svoje. A u mě víte, že to je většinou o velkých obrázkoch a žádných číslach. Takže my se proto tak fantasticky doplňujeme. My jsme něco v té skupině jak Ying a Yang. Takže společně tvoříme úplně Fantastic Three. A ne, nás je tam zase troška viacej. To, co jsem si hovoril já, že bychom vám vlastně dneska chcel povedať, je, že jsem si hovoril, že povedzme, že môj prístup k investovaniu mal tiež nejaký proces, niekde som začínal, niekde sa nachádzam teraz a častokrát ako mám príležitosť, ako sa ma ľudia pýtajú na to, ako by, jak vlastne premýšľam nad peniazmi, jak s nimi pracujem a jak vlastne, čo s nimi tak ako vo všeobecnosti proste robím, aby tie veci vychádzali. A možno to poviem viacej z úrovne akoby jednotlivca, takže tak jak, čo mám, Ondra zase hovoril skôr za tie investičné skupiny, tak ja vám poviem vlastne, jak nad tým premyšľam ja od tých chvíľ, keď som vlastne opustil tie školské lavice a teda aj s tým, že som nemal vyštudovanú tak kvalitnú školu, ako máte vyštudovanú vy. Aj keď teda filozofická fakulta je taktiež veľmi kvalitná škola. No, hovoril som si, že tu prvú vec, ktorú spomeniem, je príbeh o validácii.
a já se budem tak nějak snažit každý dostat do nějakých 5 minut. Ten příběh o validaci je vlastně o tom, že já jsem vždycky přemýšlel nad tím, že co musí člověk urobiť preto, aby mu ten aby vlastně vybudoval nějaký biznis z ničoho. Ako fakt, jako myslím si, že to je možno problém jako mnohých z vás, že jako máte našetrených jako pár korun a hovoríte si jako kde mám zohnať peniaze, jak to mám prostě urobiť. A já si myslím, že jedna z velkých chyb, kterou ľudia robia, je to, že jako hneď všetko vidia hrozně velké, všetko prostě chcú hrozně rozbehnúť vo velkom. Pritom podľa mňa ta správna logika je, máte velké ciele, ísť po tých velkých výsledkoch, ísť po nich rýchlo, ale po malých krokoch. Takže ono to je úplně rovnako, jak člověk, kdybyste chceli vyjít na nějaký schod a poviete si, já chcem rovno vyskočit na tento 3 metry vysoký schod, tak prostě na něho ani nevykročíte, ani na něho nevyskočíte. Pritom, keď si tu istú vzdialenosť rozdělíte do malých schodov, tak tam můžete být prostě za 5 sekund. Akorát, co musíte urobiť je urobiť malé kroky, ale velmi rýchlo za sebou. No, takže jak jsem to vlastně já mal, keď jsem rozběhal Galard, někteří z vás to věděli, alebo už jsem to někde hovoril, většina z vás asi nie, tak já jsem vlastně Galard rozběhal s 20 000 korun. Mal jsem 20 000 korun a povedal jsem si, že to teda zkusím rozběhnout tak, aby, že keby to nevyšlo, tak jakože si povím, že je v pohodě. Takže firmu mi vtedy založil kamarád, čo študoval práva a reálně tam jsem platil vtedy akorát ten kolok a notársky zápis. Potom web mi urobil druhý kamarád, tomu jsem dal za to košelu, takže to byl náklad zhruba 700 korun, urobil jsem potom vizitky za 2000 korun a potom zvyšných zhruba 10 000 korun jsem dal do toho, že jsem urobil velmi pekné tašky. A urobil jsem ještě tak jakože pekné jako balenie na tie košele, tak jako pekné vysačky. A v podstatě jsem si povedal stanu jako packaging, jo? Prostě zober něco, čo ani není tvoje, pekne to zabal a tvár se, že to je tvoje. A toto byla vlastně ta prvá logika. Já jsem vtedy v priebehu asi prvých 2 mesiacov predal nějakých 40 košiel iba ľuďom v mojom okolí. Vyslovene mal som prostě ten akože vzorníček a tam boli látky, ktoré som vlastně ani ja nevlastnil. Vlastnila to firma, ktorá tie košiele nakoniec aj tak vyrábala a boli to nejaké ich skladové materiály. Ale tak som si hovoril, že tak ako uvidím to, čo ja potrebujem vidieť, je či tá moja domnienka, že ten biznis by mohol fungovať, či je ako pravdivá. No takže som prostě. Ako, a každý z vás má kamarátov ako zo školy. Teda verte tomu, že máte ako vy v týchto laviciach máte asi viacej bonitnejších spolužiakov než na filozofickej fakulte. Ako tam ako fakt mi to prostredie moc neprijalo. No a ich pár obehal, predal som teda zhruba tých 40 košiel a hovorím si, akože že to je super. A potom boli spokojní, niektorí z nich chceli ďalšie, boli ochotní mi dávať kontakty na svojich kamarátov s tým, že super, ako chod za nimi. Je tam veľká odozva na ten mikrofón, to trocha počujem, nevadí. Alebo sú to zase iba tie hlasy, ktoré mám, neviem. Tak, daň, ktorú človek musel zaplatiť. No, späť k tomu, jak jsem nad tím uvažoval, tak jsem si uvedl, že super, takže jako má to nějaký potenciál. A vtedy jsem mal našetrených, povedzme, něco jsem mal a z toho jsem zobral vtedy, no bylo to necelých 200 000 korun. Hej? A mnohí z vás, pokud chodíte pracovat prostě cez leto, alebo prostě, jako není to jako likvidačná čiastka, si myslím, jako, že skoro možno pre nikoho tu. No a ale zároveň z tých 40 košiel som zarobil skoro 1000 na každej, tak ako ono sa to tak ako nejak nazbiera. Popri tom ja som vlastne vtedy už ako pracoval v jednej firme, takže som tak akože troška šudil popri robote. Hej, ono tak akože väčšina ľudí aj tak začína. No a urobil som malý obchodík, proste 18 metrov štvorcových, proste som to akorát pekne vytapetoval, kúpil takú veľkú peknú skriňu, tam som tam veľké, proste hlavne krásne veľké logo. Zase som to ako proste dal akorát do toho, som to venoval do toho, akoby jak to teda vyzerá na vonok. No a prijal som prvé 2 obchodníčky, ktoré sa začali zákazníkom venovať a takto to fungovalo skoro nejaký rok. No a už v priebehu toho roka nám ľudia začali hovoriť, že by chceli obleky. Ja som si hovoril, fú, o tom nemám ani šajnu, ale hovoril som, ani o košeliach si nemal ani šajnu. Takže ja som potom venoval nejaký čas tomu, ako nájsť si proste dobrú výrobu, priznať to, ako jak to vyrábať. No obeháte pár veletrhov, konferencií a na tie veci prídete. No a tak som sa dostal k tomu, že sme začali robiť obleky a zrazu už ten obchod začal byť malý. No a na tom obleku ste už nemali proste 1000 korun, ale mali ste tam viac 1000 korun na tom, že hej.
Takže takto sa to trocha začalo zbierať a čo ja viem, už sa zase dala nejaká korunka ku korunke a začal nám byť ten obchod malý. A až to bol zase ten moment, kedy som šiel do väčšieho, kedy som zobral zase to, čo som už za tú dobu stihol nazbierať. Plus teda popri tom som sa snažil samozrejme mať ešte nejaké ďalšie, povedzme už akože drobné investičné počiny a urobil som väčší obchod. No a zase, a tam to išlo ďalej. Tak už sme valili proste obleky, už som mal nakúpené vlastné látky, vlastné sklady a zároveň som premýšľal nad tým, jak tú firmu ako ďalej a ďalej financovať. Takže preto, keď sme sa napríklad vtedy stretli s Michalom, tak ja som presne hovoril, super, chcem robiť boty. Ale zase, tak jak budem hovoriť v druhej kapitole o nejakej diverzifikácii, je hlúposť, ako, aj keď možno niektorí by oponovali, ale ja si nemyslím, že je správne proste dávať všetko na jednu kartu. Takže ja som samozrejme, čo ja viem, chcel mať ako rozinvestované na rôznych miestach a zároveň začať priťahovať ďalších investorov. S Michalom to bol úplne fantastický príklad toho, kedy to bol vlastne taký ako krásny podprojekt. Michal prišiel, dal do toho peniaze, zarobili sme na tom obaja. Vlastne ako pritom fakt to chcelo akurát mať tú validáciu toho, že vidíte, že to má zmysel. Takže predtým, než som to tajil a povedal potom všetkým, ujej, boty v Brne, tak som sa proste asi 50 zákazníkov spýtal, či by to proste chceli, či by to kúpili. A keď vám proste 50 ľudí povie, áno, kúpim to, tak je ako veľká pravdepodobnosť, že to kúpia. Takýmto spôsobom možno skúste rozbiať tie svoje biznesy aj vy. Hej? Ako neskúšať to ako ututlávať a potom mať proste obrovský boom, kedy si ako zrazu si všetci uvedomia, že to od vás chcú kúpiť, ale pýtajte sa tých ľudí dopredu. Tak teraz Galard vyzerá nejak takto v Prahe, v Brne a myslím si, že sa o to vlastne súčasní manažeri nádherne starajú. Takže to je tá validácia. Choďte vždy do toho ďalšieho kroku, až keď vidíte, že ste proste zvládli ten predtým, ale zase ako zbytočne ako nematurujte na tom schode. Hej, to je, keby ste ako robili, že dobre, akože zvládol som to v pohode, tento je rovnaký schod, jak ten predtým, mohol by som to zvládnuť, čo myslíš? Hej. Ale normálne proste idete, akurát to fakt berte schod za schodom. Druhý príbeh, ktorý chcem povedať je, toto slovo je určite u vás skloňované možno na každodennej bázi, ale sám si ho častokrát pripomínam. A to je, že to, do čoho investujem ja, ako ja premýšľam nad financiami, je, že jednoducho sa snažím maximálne diverzifikovať. Toto som si vyslovene napísal veci, v ktorých mám peniaze. Ja som sa tak dneska nad tým zamyslel, pozrel som sa, kde čo mám a toto sú veci, v ktorých ja reálne mám nejaký svoj majetok. A som si povedal, že vám nad tým poviem, jak nad tým premýšľam. U toho vlastného podnikania nemusí to byť zase iba nejaký váš biznis. Môže to byť, že môžete mať nejaký malý podiel niekde. A možno aj teraz na začiatku, pokiaľ máte spolužiakov, ktorí niečo rozbiehajú a možno fakt potrebujú iba tých 200 000 korún a vy máte proste 40 000, tak im to proste kľudne dajte, zoberte si za to proste 20% vo firme a čo viem, iba im s tým pomáhajte. Možno budú za 2-3 roky exitovať proste za milióny a máte zhodnotené. A na začiatku do toho dávate relatívne symbolickú čiastku. Takže nebojte sa dávať peniaze skutočne akoby do firiem, do reálneho podnikania. Nehnuteľnosti. Teda ja osobne sa priznám, že som najviac peňazí vždycky zarobil v obchode s nehnuteľnosťami. A jak som k tomu prišiel, je, že keď som skončil druhý ročník na výške, tak som začal pracovať v jednej realitnej kancelárii. Normálne ako 3 mesiace som pracoval v realitke, predával nehnuteľnosti. Tam som si urobil proste pár známych a prišiel som na to, jak to na tom nehnuteľnostnom trhu funguje. No a od tej doby je sami častokrát proste donesú dobré tipy, našikovné veci a povedzme teraz aj mám ten kapitál na to, čo viem rýchlo kúpiť a napríklad kúpiť, predať, tak som to robil na začiatku, pretože bolo pre mňa dôležité mať tú hotovosť, ten cash k sebe dostať. Teraz už mám aj nejaké veci, ktoré držím a napríklad, čo viem, tú nehnuteľnosť kúpim, prefinancujem hypotékou, dám do toho skutočne minimum vlastných zdrojov a nakoniec vám to krásne vynáša. Takto mám presne, čo viem napríklad jeden rodinný dom, sú tam nejaké tri byty a ten dom som kúpil zhruba, poviem konkrétne čísla, ako to bolo. Odhadná cena toho domu 5,5 milióna. Type, ktorý to predával, to potreboval predať rýchlo. V pondelok volal tomu svojmu známemu, ktorý obchoduje s nehnuteľnosťami. V pondelok mu zavolal. Medzi rečou si povedali, že je ochotný ísť ľudia na 4. Ja som tam ešte v pondelok bol. Pozrel som sa na to, zároveň som sa tam zobral známeho, ktorý sa ako orientuje v nehnuteľnostiach. Prišiel, kúkol na to, hovoril, jeho stavba v pohode, toto. Rozmyslel som si akurát, jak to budem prenajímať, ak tam budem mať zhruba výnos. A tú nehnuteľnosť som kupoval, proste v útorok ráno som podpisoval kúpnu zmluvu na to. Kúpil som ho za 4, keby som chcel, môžem to rovno predať za 5,5, môžem spodať hurá, ako 1,5 milióna zarobený. Na druhej strane, tak jak to mám teraz, tak viem, že to mám
zafinancované hypotečným úverom, za ktorý platím 12 900 korún, výnos z nehnuteľnosti mám 25 000 korún, plus je tam teda nejaké služby, takže to povedzme, tá nehnuteľnosť mi hodí nejakých 7-8 tisíc korún každý mesiac a v podstate akože úplne ako bez ničoho, proste nič. Vlastne, ja nekúpil som ju za svoje peniaze a postupne každý mesiac som sa stával akurát viacej a viacej môjim majetkom a za 20 rokov som povedal, mohol, mám dom a ešte som aj každý rok zarobil, proste, každý mesiac zarobil 8 tisíc korún. To je strašne fajn, nie? Aké je tam to kúzlo? Poprvé, tak jak zase hovoril Michal, budujte si vzťahy. Jedinú nehnuteľnosť by som nekúpil, keby to nebolo po známosti. Normálne fakt, akože každú jednu vec, ktorú som dobre kúpil, bolo po známosti. A hádajte, koľko som mal známych, keď som prišiel do Brna. Hej. Nebolo ich veľa, bolo ich akože presne nula. Takže to, keď čo mi niekto povie, akože ja nemám známych, ja nemám tie konexie a tak ďalej, a proste, že musíte byť deti niekoho, ako vôbec, normálne fakt to proste vôbec neplatí. Normálne tie konexie si robíte na škole, robíte si ich s tými ľuďmi, kto sedia teraz vedľa vás, a zoberte si vaši spolužiaci, s ktorými proste chodíte na prednášky, ako raz to budú všetci veľmi úspešní ľudia a každý z nich bude odborník v nejakom inom obore. Čím silnejší ten sociálny kapitál budete mať, tým lepšie sa vám v budúcnosti bude biznis robiť a vám samotným investične rozhodovať. Často ešte možno zaujímavé som si hovoril, hej, tú vec, čo som chcel povedať, že mám tam, vidíte, ako hyperkonzervatívne veci, mám proste peniaze aj na spořícím účtu, pretože potrebujem mať nejakú likviditu, rovnako ako bežný účet, na druhej strane je potreba si urobiť radosť a vedieť, že to hodnotu nestráca. No a napríklad, čo sa týka akcií, ja mám proste akcie jednej jedinej firmy a je to firma, ktorej absolútne verím a zároveň si myslím, že troška aj toho mojich biznesu rozumiem a myslím si, že na tom aj z dlhodobého hľadiska zarobím, pretože ich väčšinou predávam a kupujem a to je Tesla Motors. Tie ich akcie ako krásne vyskakujú, oni sú schopné ísť proste $5 v priebehu jedného dňa hore dole. Viem, že čo ja viem, teraz sa posledné dni držia okolo $230 za akciu, pred mesiacom boli proste pod 200. Fakt sa, dá sa fakt iba tým akože nákupom, predajom na tom zase nejaká koruna zarobiť. Tou podstatou je, že keby mi teraz niekto povedal ako presne Stando, tyjo, táto ako nanotechnologická firma, ako chod do toho, je to super a volá sa proste Nanotechnology Bangladesh, tak ja ako super, možno má ten, kto mi radí pravdu, ale ja tomu nerozumiem. Ako fakt nie som schopný sa nad tým proste zamyslieť a že by ma môže mať predstavu, že nanotechnológie niekam idú, ale možno nejdu. Takže fakt potom zase investujte do vecí, ktorým sami rozumiete. No a poslednú vec, čo som si povedal, tá tretia je to, čo si myslím, že je úplne najlepšia investícia na svete. A mimochodom túto vetu ako prvý, teda Londra, som mu hovoril, že ho spomeniem, pretože ja som sa ho práve, keď sme spolu začali spolupracovať pred nejakými dvomi rokmi, ako si hovorím, frajer na investície, ako konečne moje investície budú odborného charakteru a ja sa ho pýtam, ako do čoho by si investoval toto. A on hovorí, do vzdelania. Si hovorím, A vtedy som tak nad tým vlastne začal premýšľať, že je pravda, že toto je vec, do ktorej ja som utratil skoro ako najviac peňazí. Vyslovene do vzdelania. A není to iba tým, čo ja viem, že si sem tam možno zaplatíte nejaký kurz, ale jednoducho investujte do seba. Normálne ako dávajte peniaze za to, čo sa takto na vás proste lepí a zostáva vám. To, že si, čo ja viem, OK, môžete proste zobrať peniaze a ísť proste na super dovolenku a odpočinúť si. Na druhej strane za rovnaké peniaze môžete zažiť proste veci a spoznať veci, ktoré vám neskutočne rozširujú obzory. Tá súčasná doba je tak neskutočne vďačná na to, aby ste spoznávali svet rýchlosťou, ktorá v minulosti nikdy nebola k dispozícii. Na to, aby ste navštevovali prednášky. Zberte si proste od TEDxov, ktoré sa konajú už v každom väčšom meste, cez ako milión príležitostí, kde sa môžete vzdelávať a posúvať sa ďalej. Ja si pamätám, že jediná vec, ktorú mi moji rodičia vždycky kúpili, keď som ju chcel a nemusel som mať akože meniny alebo narodeniny, bola knižka. To bola fakt akože jediná vec, ktorú som vždycky dostal a mám ku knihám ako strašne pozitívny vzťah a je to fakt proste vec, ktorú, jakmile sa niečo naučíte, tak to je totiž to fakt jediná vec, ktorú vám nikto nikdy nezobere. Normálne ako nikdy. Proste keď si nachytáte strašne veľa rýb, tak niekto príde a tie ryby vám môže ukradnúť alebo proste zrazu prestanete mať radi ryby. A na druhej strane mať proste tú schopnosť proste tú rybu uloviť alebo proste čokoľvek chytiť. To je to, čo má tú ohromnú hodnotu. Takže ja tu mám, ja som si sem dal pár obrázkov. Samozrejme, toto dole sú obrázky z Uniferu, kde
Já si myslím, že lidé, kteří tam sudávají, robí to nejlepší, co prostě můžu, protože získávají zkušenosti, které se jim strašně vrátí. To jsou zase fotky z čo jsem byl. Vlastně minulý rok jsem přemýšlel nad tím, jsem hovoril, že by som jako sa chcel něco zajímavé naučit, ale nechcel jsem jít na žádnou prostě, nevím, konferenci alebo přednášku. Tak jsem se šel pozrieť na Floridu na Venus Project. Některý z vás to možno poznají. Je to prostě extrémně inovačné město, kde se fantastickým způsobem přemýšlí nad tím, ako by například společnost alebo technologie mohly být nastavené tak, aby byl svět udržatelný. A tam, já vím, a přišel jsem tam, tak jako spojil jsem to samozřejmě s dalšími aktivitami, ale byl jsem tam a fakt to, co jsem se naučil, to, co jsem prostě viděl, je strašná ozmena, troška mi to vadí, malo neskutočnú hodnotu. Ako to je to poznanie, ktoré vás zrazu strašne posúva ďalej a vy robíte tie milové kroky oproti všetkým okolo vás. Každú korunu, ktorú utratíte za to, že sa niečo naučíte, tak to je koruna, ktorá sa vám mnohonásobne vráti. No a to si ja vždycky tak rád ako končím motivačne a vždycky samozrejme chcem, aby ste proste odchádzali s tou myšlienkou toho, že sa to dá, že či máte teraz na účte nulu, alebo či ste proste minus milión, alebo plus 100, je to fakt všetko úplne jedno, to, kde nakoniec môžete byť. Pretože všetko to na začiatku vyzerá strašne zložito, strašne ťažko, ale zrazu, keď sa vám to začne dariť, tak si budete hovoriť, akože ono to vlastne ide. Takže fakt si myslím, že každý den z vás na to má. Ďakujem strašne za pozornosť a sme vám k dispozícii na akúkoľvek otázku. Ďakujem.